Policie v tuto chvíli hledá celkem 5 lidí ve věku od 21 do 25 let, kteří se ztratili v sobotu. Oslavě tady v Jablonském rockovém klubu. Zatím žádné informace nemá. Jediné, na čem se shodují svědkové, kteří právě kolem 2 hodiny ráno byli na dané oslavě. Takže v okolí se pohyboval muž, který jim byl podezřelý. Nicméně zatím žádné další informace známy nejsou. Jablonecká městská policie žádá všechny svědky, kteří se pohybovali v danou dobu na daném místě, aby neváhali a přihlásili se s jakýmkoliv svědectvím na nejbližší služebně.